Máme sobotu ráno. Další naši kolegové a spolubydlící z pokoje 110. Buf! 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 Jaká byla cesta? A cesta byla docela v pohodě, kdyby jsme dvakrát blbě jenom nesjeli a 10 km si nezajeli, tak, tak pohodě. Je to v pohodě, no. Bude v pohodě cesta. Jsi připravený na dnešek. Dá se říct, že jo. S kým si Kubíčku na pokoji? S tlustým Davem? S tlustým Davem! A kde je tlustý Dave? Vylez ty prase! Vylez ty prase tlustý! Hele, čau. Ahoj, já jdu kakat. V zásadě přemýšlím o tom. Zdali mám dneska s váma vyrazit, nebo se na to vys***t. Ale vyrazit. A přemýšlím, jestli vyjedeme 10 nebo až půl 11. Čau Kubíku. Protože máme dneska, ahoj, máme na to celý den. Zas nepřeháněj. Je, aby jsme viděli ve 3 Sanremo. No ale máme ten plán vždycky jako takhle zkomplikovaný tím, že někdo má nějaké priority. A v 10 jde. Nebo v kolik zase teď? Půl 11. Ty vole, vydáváte v Praze tréninky v 6 ráno, ty vole, a tady se budu přelovovat do videa. Protože dědečku doma máme rodiny, víš, ale máme na to celý den, to stihne. Já jenom jsem chtěl říct, že mám zdravý jídlo, jo. To je úplně poslední základ týmové příslušnosti, je mít oholený nohy. Určitě, od 20. Já jsem třeba byl 20. oholil jsem nohy na soustředění a teď jsem byl 12. Jo, byl jsem 12. do kamery. Jan fotbalista. Znáš to, oholit fotbalistu, to je skoro nemožný. Víš, jak se mu v kabině museli smát? Ukecali jsme. A nejvrchý je, že člověk si toho neříkal, jako neříká, ale to se všim nestrašně uzbytil. Stavávali dvě takové. Pozdravili ty vole, já přijmu to na hlavě. U mě v práci to třeba nechápu holky, ty vole. Asi jako tuším, ale úplně... Když spadneš, odřej se, když se bude ta noha daleko hůř hojit. Proto nepadá. No. My tě srazíme někdy, když tak, abys to zažil. Kvůli masáži a hlavně je to pěkný. Tady na masáže nechodí, nepadá. To pěkný, to si úplně nejsem jistý, v tom případě, ale... Tak chlapci, kdo chybí? Ještě. Náčelníku, tak nějaký... Jde tady. Nějaký úvodní slovo. Co dneska trénujeme? Já mám to soustředění, takže mi ujedete. Tím bych uzavřel. Tvůj úvodní proslov. Ale hovno tam máš. Ale zakuji, dobré, když ho děláš velký, ještě pak nedělá varhánky, víš, tak to vypadá, kdybych tam měl velký pekáč buchet, jeden. Hele, tak já jsem je vrazil dozad, vole. To jsou ty housky, víš.
No, letos byl výživnej teda, Kubíčko. Ale je to taková meta, že si řeknu, pak když jako slezu, já jsem pověrčivej, tak sezóna bude stát za prd. Já jsem teda naštěstí nesles, ale měl jsem asi tak 50krát na mále. Fuj. Že ten má esko jako já, ty vole, potom bych bral kola. Že ta Peťanova sestra nevypadá o moc starší než tvoje starší dcera, vole. Jo? Peťan má sestru. No. Peťanova ne sestra, vole. Milá. Milá, no, to jsou děti, no. Strašně mladě, vypadá tak 12, vole. To je jedno, co mě taky na vás nevadí, že nesprdíte, vole, ani potom. Já jsem připadal. Máš na zádech mapu Chorvatska? Já si jo, ale. Nic, dneska jsi nedal. Umíš si to představit, že